Tady Tomáš Holčík pro Živě z CESu. Díváte se na koncept netradičního produktu. Toto je na první pohled tablet a toto je desktop, ale ve skutečnosti je to ten samý produkt. Jde o to, že záda tady toho počítače jsou ze speciálního pružného materiálu, takže vy používáte to jako běžný tablet a pak případně si vyklopíte stojánek. Není k tomu skutečně žádná podrobná specifikace, je to jenom v podstatě ukázka nových materiálů, se kterými pracují v rámci Sony a připravuje se jejich vstup na trh. Podobný materiál představilo i BMW ve svých konceptech, takže určitě tyto aktivní materiály se budou nadále objevovat v nových produktech. A tady máme další koncept, tentokrát je to Vaio a v podstatě dalo by se říct, že to je takový slide tablet, kombinace tedy tabletu a klávesnice. Co je tady zajímavé, je zejména to sklápění, protože není tam žádný pomocný rám, který by držel displej. Vše se pohybuje tady v té malé liště, kde to by jakoby klouže, tady v té tenké škvíře. Opět ale se jedná jenom o koncept. Třeba se s takovým notebookem setkáme v nejbližších letech, ale letos to určitě nebude.